pospíšila. Má aktuálně stále velmi dobrou bilanci po příchodu do Brna. Bod na zápas. 3+5 a teď je obrovská chyba Dominika Hrachoviny. Tak tohle je hodně kuriozní situace. Šťastná trefa. Tak ještě jednou. Ano, Marek Hrbas byl na ledě dlouho, už se chystal střídat, ale takhle mezi betony. Sedil to už mezi Hrachovinovými betony.